Tohle byly Vitam Temptation. Vy posloucháte Rádio Čas Rok a odpolední přilet nad Vraním hnízdem. A se mnou už jsou ve studiu taky Vixlavianti, takže pánové, ještě jednou hezké odpoledne, ahoj. Ahoj. Ahoj, čau. Kdo dorazil od vás? Představte se nám trošičku. Jirka, zpěvák a kytarista. Digas, buben. Ano, takže Škopky máme taky zastoupeny. 10 let na scéně. Vy jste se dali dokupy, nebo teda oficiální vznik datujete na podzim 2013, tak mě zajímá ta cesta, jestli jste prohlédli, jestli showbiznis splnil vaše očekávání, nebo je to úplně jinak? Prohlédli jsme showbiznis, naše očekávání předčil. V tom lepším, nebo v tom horším? Určitě v tom lepším, jako je to úplně super, užíváme si to, všechny fanoušky a faninky a modelky, co chodí na naše koncerty, je to úplně super. Vzhledem k tomu, že vy produkujete velice kvalitní punk rock, tak by mě zajímalo, jestli máte stejnou základnu, to jest lékárna v Havířově. Základna zůstala pořád stejná, ta jedna z malých věcí, která se nese jako linka celým naším působením na hudební scéně. A na novém CDčku je složena podsta. Tak co se teda změnilo za těch 10 let? Co je jinak? Je-li něco jinak? Je něco jinak určitě, samozřejmě tak, jak to bývá, ta původní sestava se prostě nějakým způsobem změnila. Víceméně zůstal jsem z té původní sestavy já a Dan Basák a vlastně před nějakýma už 4 nebo 5 rokama přišel Digas a přišel ještě kytarista Ondra a to je už víceméně teďka stabilní docela jakoby to kvarteto a teď nám to si myslím, že i celkem dobře hraje, takže není důvod měnit. Navíc už nemáme od toho takové očekávání jako kdysi. Už to bereme jako koníčka všichni, je to v pohodě. Že člověka nesklamou lidé, ale vlastní očekávání. Jo. Nicméně ještě jedna změna. Vy jste před pár lety tady byli v Rádiu Čas Rok, co by Bažanti. Ano. Dneska tady sedíte jako plnohodnotná kapela, která dává rozhovor. Jako myslivci. Tak, z těch zubanů už jsou jako starý mazáci, protřelí tím světem. Jo, kdyby chtěli nějací Bažanti poradit, tak se klidně ať se obrátím, jim jako dali do života, není problém. A já se stejně musím zeptat jako před těmi pár lety. Proč prostě ten umělohmotný ubrus, který všichni nenávidíme z těch školních jídelen? Protože Vixla Ivan, ten umělák, co byl na stolech. Jak říkáš, my jsme vybírali prostě z jich názvů a ten Vixla Ivan se mezi nima tak nějak prostě prodral až na tu špičku, takže jsme ho nakonec zvolili jako název. Všichni na něho máme vzpomínky, prostě když si nemyslitelně patřil prostě k venkovním zahradkám u hospod, jo, což už dneska moc se teda ten Vixla Ivan nevidí, ale jako tady s tímhle, jo, prostě léto, Vixla Ivan na stole, nějaké to pivko, jo, a pohoda, takže. A prodává se furt, ale. Pro vás to pořád. Takže pořád je oblíbený. Díky nám teda samozřejmě. Pánové, řeč bude samozřejmě i o křtu, který proběhne na konci října, o tom se budeme bavit za malou chvíli, ale teď jste připraveni v playlistu a váš elektrikář, tak si to uveďte. Elektrikář, titulní skladba našeho nového CDčka. V brzké době bude k tomu i videoklip. Jestli já ještě můžu dodat, píseň vznikala na základě toho, že já jsem dělal na šachtě a víceméně to popisuje pracovní den elektrikářů a jednoho mého velmi dobrého kamaráda. Který ho hraje zase můj dobrý kamarád. Vy, co jste tu stela, tak přesně víte, jak vypadal takový obyčejný den elektrikáře na šachtě. Vy, co jste zdáli třeba, tak trochu exotika, ale dobře poslouchejte ten text, protože tak to tu prostě je. Tohle jsou Vixla Ivan. Rádio Čas Rok. Pánové, už vám někdo takhle zahříval pódium, mimochodem Vixla Ivan je dneska naživo tady s námi. Jako Sex Pistols vám teďka udělali předskokany. Jo, takhle. Hele, nám jednou zahřívali pódium buty, takže. To ale taky dobrý zážitek. Jo, jako, no, tak nejde, jsou to úplně pankáči, ale tak. My jsme tady vedli strašně filozoficky na velmi vysoké úrovni debatu směrem, že když se člověk chce poprvé vyhranit někdy v pubertě, kdy chcete být úplně proti všemu, tak to první, co uděláte, že si pořídíte nahrávku a tričko Sex Pistols. Je to tak, no já jsem říkal, že potom teda ale se vyhraní v důchodu a koupí si taky to samé tričko Sex Pistols. Přesně. Já jsem se vyhranil tak, že jsem si dal Joy Tempesta z Europe v 6. třídě. I tak se dá. Borci, 10 let máte za sebou, takže vyjíždíte do druhé dekády, těšíte se? Moc se těšíme. Bude to jízda, ne? Větší než byla? Určitě. Jo, ale taková profesionálnější, jako taková. No, se máme víc tvářit u toho, že to umíme. Aha, to je důležité. Teď, když si tu hrál Motley Crue, tak už víme, co máme dělat, no.
Nicméně vy, bando, u toho můžete být, protože křest nové desky, která tady leží na stole a která taky bude vaše, protože budeme rozdávat a nejenom desku, ale taky trika, ten se odehraje na státní svátek. To jste jako měli záměr 28. října? Určitě, tak jak chceš líp oslavit státní svátek než pořádným rokovým koncertem? Přesně. Pankrokem, že jo? No, přesně, to jako přece nepojde na městí, tyjo, s vlajkou, jako. Takže v kolik hodin, kde, s kým, za kolik, jak a proč? 28.10. tohoto roku. Havířovská stolárna, ano. Ano, přesně, Klustolárna Havířov. Od 7, ne, to začne, ne? Začíná od 7. Takže 7.05, no. Společně s vámi, ale taky Animal Rock a Bastard? Ano, přesně. A teď pozor, jo, kmotrem bude Bastič. Přesně tak. Máte pro něho schůdky? Máme pro něho schůdky. My ho chceme vidět i zezadu. Bude stát na takové krabici na pódiu, aby byl vidět v zadních řadách. Takže není problém, všechno nachystané. Vzhledem k tomu, co všechno jste přinesli pro naše posluchače a pro nás přímo do studia, tak mě zajímá, čím se bude křtít. Právě to teďka řešíme. Jo, teď jsme to řešili před chvilkou a nepřišli jsme na nic rozumného zatím, takže pokud má někdo nějaký dobrý nápad, tak klidně nám to hoďte na Facebook. Chlapci budou rádi, protože jsou naprosto bezradní, jo? Nemůžou se opravdu zvednout. No, my jsme zatím třeba zvažujeme mlíko, ale pak jsme říkali, že by se potom třeba 14 dní ve stolárně nemohlo hrát, že jo, tak. Jako parta hec. No, uvidíme, no. To za prvé, za druhé to mnohým v pozdějším věku trošku zrychlý krok, takže úplně nevím, v čem byste se pak topili. A za třetí, klidně se připojte do debaty na 725-33-1155. Za prvé, co vás zajímá ohledně borců z Vixlalivantu, a já jenom zopakuju to nejdůležitější, a to je datum 28.10. od 19 hodin. Havířovský klub Stolárna, křest nové desky, elektrikáře. Ano. Klidně přijďte v montérkách, vstup povolen, a společně s Animal Rock a také Bastardy. Borci z kapely Vixlalivant, která produkuje jedině kvalitní punk rock. Mám pravdu, ne? Jasně. Mimochodem, přišel vám první tip, co se týče tekutiny ohledně křtu vašeho CDčka Elektrikář, takže Romane, díky, balíkář se vyzná, prostě jedině režná to musí, jo? Tak když se nám myslí, že ne Roman, tam ji klidně použije. No, taková ta výčepní lhova. Jo, jo. Takže Romane, to je zase úkol pro tebe, naopak, pánové, a tip je pro vás. Co nás čeká v klubu Stolárna na státní svátek 28.10.? Nějaké překvapení, přijde i kouzelník, nevím, zkuste. To přijde Jirka Basta, to je něco jako kouzelník. Zahraju s náma Bastard, který nám to pomůžu taky pokřtít, a no, naši kamarádi. Kluci z Animalu, kteří se s náma táhnou víceméně celou naši kariéru, protože Honza s náma začínal kdysi, tak si tak prostě jako bude pomáháme večer, celý rok. Bude to fajn večer, to jako fajn na pohodu, tři kapely, žádný stres. Na pohodu. Fundovaná pozvánka. Kdybychom hledali informace, co se týče koncertů nebo právě těchto podobných akcí, kde máme hledat? Tak prioritně vixlalivant.cz, tam to jsou naše stránky, kde jsou opravdu všechny informace i zpětně, i co to nás čeká. Samozřejmě Facebook, ale ten Facebook je takový, bych spíš řekl, jako vždycky na ty aktuální akce. Není to moc vhodné na to, že bych se podíval, že třeba v prosinci na něco budu chtít jít. Jo, že Facebook, no a nebo lékárna, no. To je jistota. Tam to je jistota, přesně. Přijdu se zeptat, kdy můžu přijít na koncert, a jako pohoda. No. Takže kdo chcete mít opravdu informace z první ruky, tak 100% jistota je lékárna v Havířově pod Bludovičákem. Určitě. Místní znají a Vixlaje vám to mají jako základnu už 10 let. Tak, no to už víc. Vlastně jo, no. 10 let jste ofiko vlastně na světě. Ano, přesně. Jediná kapela z lékárny. Ano. Prenatální stádium bylo jak dlouho? Taky 10 let asi. Tak, hold, to někdy trvá, než se to vyvine. Pánové, moc díky, že jste se zastavili tady naživo v rádiu Čas Rock. No a pro vás ostatní, na státní svátek 28.10. od 19.00 se doufám všichni vidíme a slyšíme ve Stolárně v Havířově na křtu nové desky Vixlalivantu. Elektrikář společně s Animal Rock a také Bastardy a Bastičem. My děkujeme za pozvání, těšíme se na všechny, doufám, že přijdete v hojném počtu. Že s námi přijete zakalit. Tohle jsou Vixlalivant a já děkuji, že jste se stavili. Děkujeme za pozvání. My děkujeme taky. A fajn den všem. Tak mějte se rádi a chodíte na muziku. Ahoj. Čau. Radio Čas Rock. Radio Čas Rock. Na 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 na